jdeme v úplném závěru kuta. Hodně pozornosti. Já jsem nenakoukne. Tamhle stojí. Je totiž podepsem. To seš to. Protože já mám všechny. Autor, Tibor Matus. Tyba. Dneska byl jen základnou. Byl trošku reseriál, že... Nech to na ty! No vidíš, jak ho rozčuluješ? Ne, ne, ne. Rozčuluješ každý den. Dobrý. Že víte, že se lhá. Vidíš?